Čus, máme tady další video z naší série testování vozidel AMG a dneska jsme se rozhodli, že nebudeme testovat nic jiného než moje daily auto CLA 45S ve 2 litru. Přesně jak jsi slyšel, je to 2 litr, je to nejsilnější 2 litr ve své třídě. A pod kapotou CLAčka 45S AMG se schovává 420 koní a 500 krouťák. Takže s tímhle autem je opravdu, opravdu sranda. Já si myslím, že tohle bude asi jedna z nejobjektivnějších recenzí, protože v tomhle autě už jsem najezdil tuším 25 000 km, možná i víc. Troufám si říct, že tohle auto už mám trošičku v ruce, takže se na to jdem pás blízka. Jako první si uděláme klasické review zvenku, co mě na CLAčku úplně nejvíc ze všeho baví. A když jsem vlastně i CLAčko vyzvedával v Mercedes Ostrava, tak se mi nejvíc líbila ta zadní část toho auta, protože je agresivní, je brutálně nafouklá a ten design tohohle ročníku se strašně moc povedl. Co mě úplně nejvíc nadchlo a hned, když se odkryla ta plachta při předávání auta, tak jsem si klekal a díval jsem se na tenhle difuzor, protože se mi strašně líbí, jak je zpracovaný, jak má všechny detaily, tady ty střížky, a dodává tomu autu ze zadu brutálně agresivní look. Co mě strašně baví, že Mercedes fakt myslí úplně brutálně na všechny detaily. Je tady samozřejmě night paket, to znamená všechny chromové části krom klik, to si řekneme jako v každém videu. Jsou černé, jsou tady AMG nápisy na těch výfukách. Ty výfuky se přiotvírají podle toho, jak si nastavíte režim, protože mají v sobě klapky. Já jsem dlouho uvažoval nad tím, do jakého auta půjdu vlastně po Ačku, protože jsem měl 35-ku. A chtěl jsem jít zase do CLAčka, protože já jsem měl kdysi CLAčko v dieslu. A upřímně, samozřejmě nebudem brát se 63, to je můj úplně největší favorit, ale upřímně to CLAčko mě oslovilo jak praktičností pro mladého člověka, tak jízdníma vlastnostma asi úplně nejvíc z té řady. Proto jsem šel zpátky do CLAčka a musím říct, že jsem udělal dobře. 45S-ko je tak zkonstruované, že jsem si říkal, hele, tam nebude moc velký rozdíl mezi 35 Ačkem a 45 Skem CLAčkem, ale je tam zásadní rozdíl a to v tom, jak se to auto chová na cestě. Já si doufám říct, že každý, kdo si koupí tohle auto, tak bude řidičsky skillem úplně někde jinde, protože to auto ti strašně moc pomáhá a je brutálně moc čitelné. Během pár tisíc kilometrů, pár set kilometrů jsem to auto pochopil, jak funguje, jak vnímá. Spojil jsem se s ním. Když si chci užít v tomhle sportovní jízdu, tak si ji opravdu užiju. Co mě trošičku třeba nebaví v tom autě, jsou ty kola. Já jsem zastánce trošku jiných kol. Víte, že nemám rád úplně ty dvoubarevné verze. Tyhle mají samozřejmě ještě tenhle límec kvůli spotřebě. Já bych si na tom dokázal představit trošičku jiné kola. Samozřejmě jsou trošku zapadlé, protože to tak bohužel musí být. Je tady tenhle plast, který bych z toho nejradši strhnul, ale chápu, že tam je proto, aby se to auto nedojebalo. A dá se to v dnešní době už se teda podle mě chránit i nějakým PPFkem a tady těma věcma. Takže ty kola jsou taková jediná věc, co se mi na tom autě nelíbí. A já jsem tam chtěl dát jiné, nakonec jsem se na to vykašlal a nechal jsem tam tyhle. Potom to máme klasicky stříbrné kliky. Už jsme si vysvětlovali v X videích, proč to tak je, proč to tak Mercedes má a proč tak nechává. Z toho auta to razí, ale upřímně, já už jsem se za ty roky jsem se na to zvyknul. Takže už mi to nepřijde takový jako brutální šok na tom autě. Máme tady černé zrcátka v night paketu, všechny lišty jsou černé, zase v night paketu. Na blatníku máme pěkný nápis, zase černý, Turbo Formatic Plus, protože tohle je vlastně čtyřkolka. Co mě fakt jako brutálně baví, jsou brzdy. Já strašně rád demonstruju ukázku z 0 na 100, ze 100 na 0, protože to, jak fungují brzdové systémy na Mercedesu a konkrétně na řadách AMG, je masakr. Já jsem z toho úplně vyřízený, brutálně mě to baví. Ten systém je tak chytrý a tak je dobře udělaný, že zastavíte prostě bez problému, zastavíte na kousku a všechno funguje tak, jak má. Co se týká přední části, tak za mě není tolik agresivní jako ta zadní část, ale je to lepší než na Ačku na 35, protože na Ačku jsem měl vlastně takové mohutné křídlo, agresivní zadek a ten předek byl takový jako hej, já jsem zlý policajt a hodný policajt. Tady už je to trošičku lepší, protože ty náfuky na tom narazníku jsou tady pěkně vytažené těmahle splitterkama a těmahle věcma, ale myslím si, že by to mohlo být ještě trošičku víc agresivnější. Klasicky tu máme LED světlomety, které si sami obkreslují objekty, takže máte v podstatě furt rozsvícené dálkové.
je to trošku droga, protože když si na to zvyknete, na ten systém, tak potom nechcete už nic jiného. Je to skvělé, jede proti vám auto, vykreslí vám to čtverec, obdélník kolem toho vozidla, s ním to jede stlumené a všude jinde vám svítí dálkové světla. Je to boží, strašně rychle se na to zvyknete a strašně těžko se z toho odvyká. Pojďme se podívat na srdce celého auta. Nečekejte pod kapotou žádnou V8, žádný 3 litr, 4 litr ani nic podobného. Máme tu krásně napasovaný 2-litrový motor. Možná spousta z vás teďka bude říkat, 2-litrový motor, to vydrží 100 000 a rozsype se to a spousty takových zajímavých konspirací. Já s těma autama jezdím už strašně dlouho. Musím zaklepat, že se nikdy nestalo nic extrémně závažného. Spíš to byly úplné prkotiny, které jsou úplnou běžnou záležitostí. A myslím si, že v dnešní době už ten engineering těch motorů a těch všech věcí už je tak posunutý, že to není jenom o tom, že máte malý objem nahoněný turbama a je to prostě problém. Myslím si, že už tak v dnešní době není. Každopádně tady máme teda 2 litr, ze kterého je vytahaných krásných 420 koní. Ten průběh je skvělý, ten krouták je skvělý. Máme tu launch control a spoustu dalších věcí, které si dneska všechny ukážem. Co k tomu víc říct? Je tady samozřejmě podpis člověka, který ten motor skládal. Je to nejsilnější 2 litr ve své třídě, takže k tomu asi není úplně co dodávat. Uvidíte za chvilku ten průběh toho motoru a to, jak se to krásně sbírá, jak to funguje. A já k tomu nemůžu dát žádnou výtku. Měl jsem taky skepse, protože jsem si říkal, že je to 2 litr, že prostě to nemůže vydržet dlouhodobě, ale fakt ten engineering už je v dnešní době úplně někde jinde. Co jsem zapomněl? Máme tady tuhle krásnou rozpěru s vygravírovaným nápisem AMG. A co jsem zapomněl, je to, že turbo je obalené, nevím teďka, jak se tomu říká, ale je to vlastně tepelný štít, který je přímo vytvarovaný na tu část toho turba. My to chceme dělat i na můj závodku teďka, protože už to začíná dělat čím dál tím víc lidí v České republice a je to nejefektivnější odstínění, které může být. Tak motoru asi úplně všecko a jdeme se pár ještě dovnitř a jdeme se projet. Ještě než otevřem dveře, je důležité si říct jednu věc a to je ta, že já si myslím, že Mercedes má hodně navrch oproti konkurenci kvůli jedné věci a to jsou interiéry. Protože ty interiéry jsou propracované do posledního detailu. Já to říkám furt a opakuju to ve videích pořád, že je strašně důležité, jak se ten řidič cítí vevnitř a jak vnímá to všechno okolo sebe, protože tohle je pohled, který vidíš nejčastěji a musí se ti líbit, musí s ním být spokojený. Já si myslím, že se jim brutálně povedla ta věc, že vzali prvky z dražších modelů a dali je vlastně do těch více základních. Čím si myslím, že si udělali strašně velké plus u standardních uživatelů. Když si sednu, jenom si zaktivuju klíček, který je samozřejmě keyless, nemusím ho používat vůbec, jenom ho mám v kapse, v batohu, což někdy mi trošičku dělá problémy, protože ho ztratím a pak ho nemůžu najít, ale já a klíče, to je kapitál sama o sobě. Takže, když si zapneme, zaktivujeme si celý ten entertainment tady, máme tady jeden veliký display, který je tady předělený v té hluché části, která není vidět, protože je za volantem. Tady máme klasicky budíky, funkce a věci. Tohle není dotykové samozřejmě. A tuhle část, ve které si ovládáme všechny prvky auta, tak máme normálně dotykovou. Já nevím, jak to mají třeba ostatní uživatelé, ale já úplně totálně minimálně klikám tady na display. Vůbec nepoužívám tenhle touchpad. Takřka ze 100 použití ho použiju možná jednou, kterým to jde samozřejmě taky všechno ovládat, ale nikdy mě nenapadlo ho vlastně používat, i když mě tady taková pěkná opěrka na zápěstí, ale většinou celé auto ovládám prostě pomocí toho volantu. To proto, že tady máte ten touchpad, tady si ovládáte zpět, domů, potvrdit a to samé máte tady na té straně. Je to nejjednodušší, nejintuitivnější a nejvíc mě to baví. Protože prostě jedete a všechno si takhle řešíte úplně jednoduše. Samozřejmě je tu taková ta klasická hláška Hey Mercedesy, ale tu taky moc nevyužívám, i když jsem se bavil s panem Kováčem, tak on je to vlastně nastavené, takže ono se to učí ten Mercedes k vám, vaše funkce, vaše hlášky a tady tyhle věci a vlastně se to potom specifikuje podle vás to auto. Vlastně ztratilo se i taky ten klasický panel, kdy jste měli ten číselník a milion tlačítek a ovládání, to všechno šlo pryč. Je tady jednoduchá lišta, která není ani pořádně
nějak razící tady z toho interiéru a máte tady ovládání u toho touchpadu. Takže je to nejvíc easy a je to boží. Před čím bych chtěl trošku varovat? A stejně to uděláte, protože to stejně budete chtít a já jsem to udělal taky a protože jsem to chtěl. Jsou tyhle sedačky. Jsou to vlastně sportovní sedačky, je to nejsportovnější verze sedačky, o která se do celáčka dá dát. Mají přífuky z boku, dají se různě nastavovat a skvěle drží tělo, když se chcete jakoby sportovněji svést. Ale pokud jedete dlouhou cestu, tak vás to bude trošičku štvát, protože samozřejmě nejsou natolik komfortní a pan Kováč mě na to upozorňoval, ale já jsem stejně tvrdohlavě řekl, já chci ty sportovní sedačky, protože ten vibe, který to dodává tomu autu, je neskutečný a ta funkčnost je skvělá a dá se v nich jezdit i na daily, ale za chvilku vás to začne trošičku štvát. Takže pokud to chcete vyloženě na komfort, tak si tyhle sedačky nedávejte. Ale já si myslím, že CLA45S si nekupujete vyloženě kvůli komfortu. Na to jsou tu jiné modelové řady a tohle je vyloženě auto na to, aby vám dělalo radost a aby se dalo používat jak na daily, tak na sportovní jízdu, protože tohle auto umí oboje. Dokud jedeme v komfort modu, tak to auto si přiřazuje docela v nízkých otáčkách, jedeme na spotřebu a upřímně v tomhle modu jezdí spíš Nelča a já v tomhle modu moc nejezdím a nevyužívám ho, nepotřebuji ho k životu. Tyhle auta jsou brutálně naložené výbavou, funkčností a všema těmahle věcma, ale stejně si v autě najdete jenom pár věcí, které používáte, a ty ostatní vlastně nevyužijete vůbec. Takže mít auto v plné náloži je sice fajn, ale stejně si každý ten člověk najde jenom pár oblíbených věcí, které použije. Pro mě je to Apple CarPlay, vyhřívání sedaček, ty sportovní sedačky, tenhle sportovní volant a samozřejmě jízdní režimy a jízdní vlastnosti toho auta. Teď už stačilo kecání, protože si přepneme. Já pořád držím stejně plyn. Neměním polohu nohy. Dal jsem S-ko, otáčky se nám zvedly, auto je trošičku agresivnější. Dám si S+, otáčky se nám zvedly zase o 300-400 zhruba a zase už to jede jakoby mnohem agresivněji. Odezva na ten plyn se zlepšila, ale to není všechno, protože tohle auto má i režim race. Ten když přepnete, skočí vám to třeba o 600 otáček a auto v tomhle režimu jede nejvíc nejostřejší, co může. Já upřímně dělám ještě jednu věc. Já když si chci opravdu sportovně svést, tak si přepnu ještě do manuálního modu. To znamená, že to auto vám teďka nepřeřadí samo a řadíte si vy. Musíte si vychytávat ten nejlepší moment těch otáček, ale budík vám to krásně ukazujou. Teďka můžete vidět, že se dostaneme do elektronického omezovače. Tohle je omezovač. Máme tady trošičku dohnaný zvuk, samozřejmě z reproduktoru. Nejsem toho úplně fanoušek, ale vím, že ta doba si to prostě žádá a bohužel to tak je. A vlastně to i na druhou stranu té druhé strany lidí, kteří to neuznávají, to vlastně chápu. Chybí mi to, ale líbí se mi, že to aspoň dodává ten feeling tomu autu vevnitř. Dovolí strašně moc. Nestalo se mi asi nikdy, že bych se dostal, ano stalo, v Mostě na okruhu se mi stalo, že jsem se s tím autem dostal na hranici, ale na běžných okrskách se to nikdy, musím zaklepat, nikdy se mi to nestalo a to auto poslouchá do detailu, mluví. Já vím, že to bude znít divně, ale to auto fakt k vám mluví prostě, byť je to nové auto a spousta z vás ví, že jsem skeptický vůči tomu, že ty nové auta nemají tu duši, tak tohle se s váma baví
sice na robotické úrovni, ale baví. Berte mě obrazně s tou robotickou úrovní, víte, jak to myslím. Já nevím, jak to popsal, ale to auto vám vlastně říká samo, co se bude dít a co máš udělat, aby to auto fungovalo správně. Je to strašně intuitivní a troufám si říct, že spousta z vás by se strašně rychle naučila s tím autem fungovat. Napadá mi taková věc. Napište mi do komentářů pod tohle video. Napište mi, proč bych se měl svést s váma v CLAčku. Já natočím ještě takový bonusový díl k tomuhle videu s tím, že si natočíme svezení s nějakým člověkem a s pocitama s ním. A pokud uvidím, že ten člověk, budu z něho cítit nějakou jistotu, že mu to můžu půjčit, tak vám to jednomu z vás půjčím a svezem se spolu a budou mě zajímat vaše pocity z toho auta. Takže pište mi do komentářů, proč bych chtěl vybrat právě vás a já vyberu jednoho z vás, se kterým se svezem tímhle autem. Mám nápad, zajedem si někam na jídlo. Takže pište mi do komentářů pod tohle video, proč bych měl svést právě vás a proč bych měl to auto půjčit právě vám. Musí vám být teda 18+, takže pokud chcete, žhavte komentáře a vyberem jednoho z vás. Prostě říct, protože to auto prostě za mě poměrce na výkon je dokonalé. Protože to, jak to funguje, jak to poslouchá, jak to vnímáte to auto zpátky a jaké má jízdní vlastnosti díky té karoserii, tak jak je postavena, tak je za mě úplně skvělá. Modem Race vám stuhne i volant, čím rychleji jedete, tím víc vám tuhne ten volant. A mně přijde, že čím rychleji a agresivněji jedete, tak tím víc to auto vás poslouchá a tím víc se ukazují ty jeho funkční stránky. Co je super určitě, tak takové ty hlášky, musím to říct, takže to řeknem. Můj Mercedesy. Začněte nyní hovořit. Počasí Frenštát pod Radhoštěm. Ve Frenštátě pod Radhoštěm je aktuálně oblačno s teplotami okolo 19 stupňů. Večer bude pršet s teplotami mezi 17 a 22 stupni. Upřímně, já tuhle funkci nevyužívám nějak často, spíš to demonstruju lidem, co to zajímá, anebo si dělám srandu z takových těch, co si myslíš o BMW, co si myslíš o Audi a tak, ale vím, že jsou uživatelé, kteří právě ten Mercedes učí ty svoje hlášky a ty svoje věci, a on se vlastně učí s váma. Já jsem to už říkal na začátku tohohle videa. Přijde mi to fajn, ale já to tak nevyužívám. Mně jde spíš o tu praktickou část, nebo spíš funkční část toho auta. Co se ve mně trošičku bije v tomhle autě, protože já jsem se začal teďka zpívat, je audiosystém, protože ten je tady samozřejmě naložený. A Neočas si tady strašně ráda pouští takhle ty nahrávky z těch živých koncertů, protože to tu je fakt skvěle reprodukovat. A zní to moc dobře. Já když se chci svést, jakože svést, tak si rádio vypnu, ale když jdu nějakou další cestu, tak si pouštím hudbu, protože ten prostorový zvuk a všechno je to boží. Jakože musím uznat, že byť ve sportovní autě si to nepouštím, to víte, tak tady si rád pustím to rádio, nebo ten mobil, nebo to Spotify, protože tady to dává té hudbě zase úplně jinou dimenzi. Co mě ještě tak napadá, co je trošičku neduha tohohle auta, ať ho jenom nechválím, tak je ten interiér, který je černý lesklý. Rozhodně bych doporučoval, pokud si koupíte černý lesklý interiér, nechte si na něho dát PPF nebo nějakou folii, protože se brutálně rychle poškrábe. Já tím, že nevyužívám tolik ten středový panel, tak mně se to neděje, ale viděl jsem spousty aut s černým lesklým interiérem, které byly brutálně doškrtané. A nechcete to, protože potom je strašně moc vidět. Já využívám hlavně ten středový panel, teda hlavně ty touchpady na tom volantu. Tak třeba na přepínání zase používám ty displeje, které jsou tady přímo na palcích a můžete si tam nastavovat jízdní režimy, tlumiče, AMG dynamik, výfuky, start-stop, který nesnáším, nikdo nesnáší start-stop. Mercedes to má tak vymyšlené, že přesně jak jsem říkal, každý uživatel si tu najde něco svého, tak
je to úplně stejně tady, protože vy si můžete přepínat jízdní režimy tady, můžete si je přepínat tady na tom touchpadu a můžete si je přepínat tady na volantu. Takže vlastně oni podle mě myslí na to, že každý si tu najde to své uživatelské prostředí tak, aby byl nejvíc spokojený. Já bych na něho třeba chtěl dát trošičku hlasitější výfuky, ať to na mě víc jako mluví, ale za peníze v Praze dům všechno jde udělat. Samozřejmě si to i tak lehce přistřeluje v tom výfuku, ale není to vůbec nic agresivního a venku je to fakt slyšet jako hodně málo. A je to i vlastně takové to auto, kdy zaparkujete a zamknete ho a otočíte se za ním, protože prostě to vypadá bojsky. Hlavně ta šedá barva, kterou jste mohli vidět na začátku. Spousta lidí si myslí, že to je folie, ale folie to vlastně není. Je to přímo udělaný lak, je to samozřejmě příplatková barva, ale dodá to tomu autu brutální agresivitu a strašně se vykreslily všechny ty rysy toho auta a dodal to tomu agresivnost. Protože jsem to viděl v bílé, viděl jsem to v černé. Dobrá kara! Silky boj, že jo? To jsou kluci od nás, to je v pohodě. No nic. OK, máme tady moje oblíbené měření z 0 na 50 a z 0 na 90. Teďka už to nebudeme dělat telefonem jako v minulém dílu, protože CLA45S AMG má v sobě drag race. To znamená, vy si nastavíte cílovou rychlost 90 a teďka buď to spustíte ručně, anebo se to spustí při rozjezdu auta. My to uděláme rozjezdem auta, protože budeme používat launch control. Launch control se tady spíná úplně jednoduše, dáte tam sportovní mod. Levou nohou si chytnete brzdu, zatlačíte ji trošičku víc a pravou nohou se šlapnete plynový pedál. Vyskočí vám race start, začne vám tam pulzovat, tady vám začnu pulzovat otáčky a musíte trefit tu nejlepší místo, aby se to rozjelo nejefektivněji a v tu chvíli to začne měřit, takže jdeme na to. Byla to docela rychlovka a já jsem zvědavý. Ta aplikace vlastně umožňuje to, že vy si můžete jezdit takhle, zkoušet si různé tlaky gum, zkoušet si období, zkoušet si, jestli je deštivo, sichravo a tak. Dneska jsme měli slunečno, takže si uložíme slunečno. OK, takže v údajích můžeme vidět, že z 0 na 50 jsme to dali za 1,81 na 13 metrech, z 0 na 90 za 3,80 na 50 metrech. To si myslím, že není vůbec špatný výsledek. Takže jdeme si auto ještě zhodnotit a potom nás čeká bonusová část, na kterou se těším nejvíc. A to je ta, že po zhodnocení videa si půjdeme ještě autem zkusit zadriftovat. Takže jdeme na to. OK, pojďme si zhodnotit tři kritéria, které máme nastavené v této sérii. Praktičnost, funkčnost a celkový feeling. Praktičnost. Za mě skvělá, dávám sem krátký průstřih toho, když nám přišly balíčky z race shopu, aby jsme nepotřebovali nervat tady do tohohle auta. Mercedes. Je to nejpraktičtější auto. Není to praktické auto? Pojďte se, kolik tam vešlo věcí. Takže ano, Mercedes je praktické auto. Je tomu tak? Vyrážíme. A vlezli se tam všechny. Každopádně já s tím jezdím často na hraní, vozím si techniku, vozím si věci na hotel a spoustu dalších věcí. A je to super, baví mě to. Nikdy se mi nestal průser, že by se mi nevešly nějak věci do auta. Takže za mě praktičnost, abych to nepřechválil do extrému, tak dáme 7 z 10. Jako další máme funkčnost. Vím, že to možná někteří řeknou, že to je nadhodnocené, ale já to auto miluju a mě to brutálně baví, jaké má funkce, jaké má vlastnosti, jak se v něm jezdí.
a myslím si, že je to fakt skvělý střed mezi sportovním autem a daily autem. Takže za mě dostává 10 z 10. A celkový feeling bych dal... Já vím, že to je trošičku jakoby nefér, protože s tím autem jezdím daily, ale zase proto si myslím, že je to hodně objektivní a proto by mu celkový feeling dal 9 z 10. Takže tohle je zhodnocení všechno, doufám, že se ti to líbilo a teďka si jdeme ještě na plácek zapnout drift mod a zkusíme, co to umí. Takže jde na to. První věc, kterou musíte udělat, je připoutat se. To je podstatné. Druhá věc, zapnout režim race. Zapnete manuální převodovku, vypnete systémy úplně na maximum, to znamená držíte to, dokud tam nehodí vypnuto. Stejně to do toho pořád kecá, ale je to úplně omezené na minimum. Zmačknete brzdu, podržíte si pedály, podržíte si pádla, pardon, a sepne se vám drift mod, dáte plusko, drift mod je aktivní. Tak jdeme na to. OK, tohle je konec videa. Já jsem upřímně mile překvapený, protože na přefoukaných pneumatikách to za prvé tolik netrpí a za druhé to docela hezky funguje. Myslím si, že na nějaké power slidy, na třeba mokré vozovce nebo na nějakém okruhu by to bylo docela fajn. Takže možná je to výzva na nějaké další video. Každopádně doufám, že se ti tohle video líbilo, doufám, že se dodíval až do konce a vidíme se u dalšího dílu z vozidly AMG. Zatím čau! Salami, right there. Push on my girl like a zombie. I got a sword on my hip. Any pussy touch.